tábořit s Moravy do Vietnamu. Na Moravě byl jsem si koupit jenom alkohol. Alkohol tam neměli, jel jsem zas do Vietnamu. Neměl jsem tam co dělat, tak jsem šel do Asie. Rusko, Čína, tam po sobě střílí. Jedu takhle tábořit z Asie do Vietnamu. Z Vietnamu mě vyhnali, poslali mě do Grónska. Tam jsem skoro umrzel, tak jsem zdrhl v rovníku. Tam se ze mě stal černo, tak jsem šel do Afriky, tam mě sežral lev. Tohle je už, přátelé, konec našeho příběhu.